Cíla dechu. Jaké je jeho tajemství? Dechem můžeme v organismu startovat nebo ovládat mnoho jeho funkcí. Dechem můžeme velmi efektivně odpočívat, můžeme se sklidnit a nebo naopak vybudit. Já vám řeknu, jak dýchat, aby jsme vstoupili do vody a bylo nám to příjemné. Možná znáte dýchání Vimahofa. Ten dýchá velmi rychle, energicky, silový nádech a silový výdech. Je to vlastně taková řízená hyperventilace. Po krátkou dobu. Tímto způsobem e, stimulujete sympatikus a vybudíte právě organismus, připravíte ho na stres nebo už do jisté míry ho do stresové situace tady tím dýcháním dostanete. Díky tomu vaše tělo je v režimu superhero, vystoupíte do vody a necítíte bolest. Já naopak používám dechový vzorec který organismus sklidňuje, stimuluje parasympatikus. Vycházím tedy z freedivingu, kdy chci, aby organismus se plně koncentroval a co nejvíc sklidnil. Při vstupu do vody bolest cítím, ale dokážu ji ovládat, dokážu ji vnímat a nevadí mi. Tedy bolest cítím, ale dokážu se při ní velmi dobře uvolnit. Ten dech Vypadá asi takto. A takhle to zopakuju desetkrát. Tedy přibližně 4 vteřiny nádech, 6 vteřin výdech. U toho zároveň se dostanete do plné koncentrace, nebo možná dokonce i do stavu flow. Snažte se při tady tom dýchání uvolnit. Myslete Dýchej, uvolni se. Dýchej, uvolni se. Tohle to si opakujte. A při samotném vstupu do té vody s tímhle dýcháním nepřestávejte. Ucítíte nepříjemné pocity, nevadí, uvolni se. Přijmi to, uvolni se a dýchej. Takhle jednoduchý to je. A takový bonus. Tady tím způsobem potom jste schopni pracovat, i když se dostanete do jakékoliv. Kritické situace ve vašem životě. V rodině, dobře, v práci, nebo někde v obchodě, na úřadě, stačí sklidnit váš dech a sice ucítíte nepříjemné pocity, ale budete je mít plně pod kontrolou. Jestli chcete, já vás tím dechem rád provedu.